Já vás rád vidím. Dobrý den. Jsme se viděli možná naposled tady. Pak jsme odsud přešli vedle tady na takové jedno zajímavé místo. Ano. Jsme si dali nějaký pivo, že? Myslím, já jsem tam měl nějaký rozhovor k vydané knížce o pivu. Ale vzpomínám si, že jsme se bavili po prvním roce téměř už ukončeném restrikcí a lockdownů koronavirových. A bavili jsme se o možných potenciálních dopadech na ekonomiku. No já jsem řekl, že když se potkám s fanouškem astronomie, bavím se s ním o hvězdách, když kytiček, tak o botanice, a když mluvím s významným ekonomem a popularizátorem ekonomie, tak asi bylo správné bavit se o ekonomii, jako když jsme se viděli naposled. Vy jste byl tehdy, já si vzpomínám, optimista, že přichází vakcína a že tam věc by měla odeznít. Já jsem byl spíš pesimista, mluvil jsem o možných mutacích, o různých přeočkováních a taky o riziku přilévání nekrytých hodnotami nekrytých peněz do ekonomiky. Byl jsem spíš pesimista, ale to já tady rozhodně nechci říkat nějak triumfalistickým způsobem, protože já naprosto respektuju vaši roli a víme, že jak pesimistické, tak optimistické předpovědi jsou do určité míry sebenaplňující se. A že pokud nejenom je někdo ekonom, ale dokonce má i nějakou pozici v té reálné finanční třeba sféře, tak je optimismus víceméně povinný. Tak já bych rovnou začal a rád bych vás slyšel. Čekají nás lepší časy v našem hospodářství a v sociální situaci? No, optimistou nebudu tady příliš, protože si myslím, že ty časy nejlepší minuly z hlediska české ekonomiky a že o ty dobré časy budeme muset hodně bojovat. Což nevím, zda česká veřejnost zatím chce slyšet, nebo zda je na to vůbec připravena, ale ta složitost plyne z té celkové geopolitické situace, která není utěšená a která vlastně znamená změny, které pro hospodářství typu České republiky nevěstí do budoucna právě nic moc dobrého. Protože jednak tedy postupující globalizace vede k rozprostírání ekonomického výkonu po celém světě, takže patrný a stále patrnější je nástup Asie, což například ve sféře automobilové výroby, která je pro Českou republiku naprosto klíčová, je velice patrné, kdy například čínské elektromobily nyní představují opravdu závažnou konkurenci pro německé automobilky. A to samozřejmě vede k očekávání určitého ohrožení i české ekonomiky. Protože samozřejmě na Německu jsme závislí a to hodně. No a navíc vlastně tato rivalita, která je stále výrazně ve prospěch Asie, která těží z levnější pracovní síly, z jiného nastavení myšlenkového tamní populace, ale také třeba z jiných nároků na životní prostředí a jeho ochranu,
Tak všechno toto jsou vlastně věci, které nyní nahrávají té Asii, včetně určitého dynamismu, který je tam dán podle mého soudu tím, že ten sociální stát se tam nikdy nerozmohl do té šíře a do toho rozsahu, jako je tomu v Evropě. Podobně také Spojené státy představují konkurenci Evropě a my jakožto země, která prostě náleží do srdce Evropy, tak jsme odkázáni na to, jak se daří těm velkým celkům evropským v čele s Německem, a Německo v tomto ohledu zdá se mi také před sebou nemá úplně zářnou budoucnost. Když se podíváme například na různé žebříčky vlastně největších, nejhodnotnějších firem, třeba z toho technologického, ale nejen technologického odvětví, tak v podstatě tam nejsou už evropské firmy. Alespoň v, řekněme, té první padesátce. To jsou firmy americké, to jsou firmy asijské, čínské, ale těch evropských je tam jako šafránu. A pokud tam jsou, tak to jsou firmy třeba jako Louis Vuitton, což je firma založená někdy v 19. století, nevím kdy, ale je to zkrátka firma, která těží z nějaké historie, která těží z toho, že má jméno, že vyrábí luxusní oděvy, kabelky, ale to není nic, co podle mého soudu zajistí ekonomický, geopolitický i vojenský úspěch v tomto století. Takže a navíc samozřejmě ty firmy rostou kvůli tomu, že roste čínský zákazník. Že bohatne čínský zákazník, který je tím hlavním zákazníkem pro tyto výrobce luxusu evropské. A skutečně tam je pomálu velice těch firm, které jsou technologického rázu a jsou evropské a jsou zároveň globálně úspěšné, takže patří na tu naprostou světovou špičku. A nyní vlastně přichází zlom právě v oblasti automobilové výroby, kdy samozřejmě ta tradiční výroba se loučí, ať se nám to líbí nebo ne, tak podle mě ten tlak je obrovský na to, aby se tak dělo. Nejsilnější je paradoxně v Evropě, kde ta automobilová výroba je i globálně nejsilnější. Je to vlastně ta tradiční automobilová výroba, je to určitá vlajková loď celé té evropské ekonomiky a jedno z posledních odvětví, kde skutečně evropská ekonomika má navrch nad těmi dalšími celky. Takže já se obávám, že pokud nezachytíme ten trend elektromobility, jakože nyní se zdá, že ho nezachycujeme, když říkáme, tak myslím, evropské firmy, evropské podnikatele, inovátory, jej nezachycujeme a pak nám možná zbyde ještě poměrně silný farmaceutický průmysl a pak už nic. Takže a tím nemyslím teďka Česko, teď myslím Evropu jako celek, švýcarské farmaceutické firmy a tak dále. No a jak v takovémto prostředí obstojí česká ekonomika, která tedy, jak už jsme si řekli, je hodně závislá na Německu, která stojí a padá s Německem, která je velmi průmyslová, takže bude muset ještě razantněji vlastně činit velké změny směrem například k naplnění té uhlíkové neutrality do roku 2050, změny, které pro nás speciálně budou obrovsky nákladné kvůli tomu, že jsme nejprůmyslovější ekonomika Evropské unie. Tak když vnímám všechny tyto trendy, pohledy, tak je těžké být optimistou. Určitě se dostaneme k nějakým příčinám ty zrovna ne úplně růžové situace a určitě se i dostaneme k tomu, co jste naznačil hned asi v druhé větě, že nás čekají některé kroky a některá opatření,
která se asi nesetkají zrovna s potleskem, to určitě. Ale jak jste, nadhodil jste tolik témat, že bych skoro si dělal poznámky, k čemu všemu jako se, by se dalo něco říct. A začnu třeba těmi slovy o zaostávání proti Asii. Když jste mluvil třeba o tom farmaceutickém průmyslu, tak to je Indie, že jo, například. O které se málo mluví, ale mělo by se víc. Trošku se obávám, aby jsme tady nezaměňovali příčinu a následek. Já si myslím, že pokud si někteří naši diváci představují, že máme tady nějaký koláč bohatství, a když je někdo ambiciózní, šikovný, rychlý, chytrý, pracovitý, tak si z něj ukousne víc Asie. A když je někdo pomalý, líný, starý, unavený, tak na něj zbyde míň. V některých ohledech to platí, ale v zásadě jsem přesvědčen, že podstata je úplně jinde. V dějinách to bylo vždy tak, že pokud jsem měl souseda prosperujícího, bohatého, rostoucího, tak to bylo vždycky pro mě dobře. Jestliže Asie je bohatné, tak se stává být velmi zajímavým trhem a také v roli, dejme tomu, spotřebitele, zákazníka, vítám zahušťování konkurence, souboj kvalit, souboj poměru výkon cena a podobně, tak bych z toho měl mít radost, takže není důvod se podle mě obávat růstu Asie, který vidíme i v takových číslech, jako je 50 největších firem podle různých ukazatelů a jak se z nich vytrácejí evropské a podle dalších jiných kritérií. Podle mě bychom z toho měli spíš mít radost, ale je spíš otázka, proč zaostáváme. Proč my zaostáváme? Některé věci tady jako byly naznačeny, zvykli jsme si na nějaké pracovní tempo, na nějaký komfort. A vidíme to v každé vietnamské rodině, kde od malička až do dospělosti neúnavně dřou, aby se měli líp. My jsme spousty toho, co bylo vytvořeno minulými generacemi, zdědili. Jako je v některých rodinách, že první generace buduje, druhá to jakž takž udržuje, třetí to zničí. V jistém smyslu zažíváme něco podobného, ale to je jenom část toho problému, dejme tomu kulturně civilizační. Ta druhá část je vážnější a to je střílení se do vlastní nohy. My si tady vlastně uvazujeme kouli na nohu nebo na krk nebo taháme za sebou závaží zcela dobrovolně a zcela dobrovolně likvidujeme konkurenceschopnost naši. Nemyslím si, že existuje něco jako konkurenceschopnost kontinentů, to jistě ne, ale vidíme, že se pohybujeme v nějakém kontextu a naprosto souhlasím s tím, že když Německo ekonomicky dostane rýmu, tak my dostaneme zápal plic. To je nepochybné, ta míra propojenosti je obrovská. Ale nemůžu se nedotknout dvou věcí, které podle mě způsobují takovou určitou ekonomickou sebedestrukci. To je za prvé fenomén inflace. Fenomén inflace, který možná někteří naši diváci zaměňují prostě s růstem jednotlivých cen, jednotlivých komodit. Že obchodníci z důvodu růstu nákladů nebo jiných, nebo situace
konkurenčního prostředí nebo podobně, tlačí na ceny nahoru a že kumulativně to tvoří nějakou inflaci. Ale ono to tak ve skutečnosti není. To jsou dvě, sice vzájemně se podmiňující, ale dvě samostatné věci. Drahota a inflace. Inflace je přetlak peněz. Nemusím určitě vysvětlovat, už vůbec ne vám. A jak vznikl? Vznikl tím, že se do oběhu a období koronavirových restrikcí to zběsile urychlilo a nezastavuje se to. A není to české specifikum, i když my jsme v tom asi premianti. Vydávali do oběhu obrovské objemy peněz, které nebyly recipročně kryty vytvořenými hodnotami. A na trhu se najednou objevilo víc peněz než zboží, než služeb. A to je přece logické, co to udělá. Když si za jeden žeton koupím jedno jabko a je stejně žetonu jako jablek, tak bude jeden žeton stát jedno jako jeden žeton. Ale někdo vrhne tam těch žetonů na stůl víc a jenom všichni si budou chtít koupit za jeden žeton jabko, ale zjistějí, že na to jedno už připadají ty žetony třeba 3 nebo 4 a tomu se říká inflace. A inflace, jedním z efektů inflace, kromě toho, že lidi mého věku, který si dejme tomu v rámci nějakých možností spořili na stáří a na důchod, tak přišli třeba jenom během loňského roku o pětinu celoživotních úspor, tak to není jediný efekt inflace. Inflace zpětně nepochybně bude mít dopad na růst, na ekonomický růst. A myslím, že úplně poslední čísla to dokládají. Právě kvůli inflaci lidem peníze docházejí, začínají šetřit. Chování typu první reakce na inflaci, rychle to koupím, než mi to zdraží. Což je sice pro inflační chování, ale zároveň pro růstové. Ale pak ty peníze dojdou a začnou obracet každou korunu a to k tomu dochází právě teď. Přesně teď to prožíváme. A určitě znáte čísla o vývoji maloobchodních tržeb. To je z jistého pohledu docela katastrofa. Protože když lidi začnou šetřit, obchodníci nebudou prodávat a přestanou objednávat u výrobců, výrobci přestanou vyrábět, přestanou zaměstnávat. Z daňových poplatníků budou lidi vyřazeni z pracovního trhu a z těch, kdo přispívali na té příjmové stránce do rozpočtu, se stanou pobírači všelijakých dávek. A takže i tenhle ten fiskální dopad to nepochybně přinese. A proto bych skoro varoval před optimismem, pokud některé, a myslím, že k tomu jde, některé takové vlaštovky po malém poklesu inflace přijdou. Protože ta inflace nezačne klesat kvůli tomu, že by snad stát začal šetřit, omezovat své deficity, tomu už nevěříme, ale právě proto, že obchodníkům nic jiného nezbyde, než jít s cenama na absurdně nízké hodnoty, aby vůbec něco prodal, protože lidi nebudou chtít utrácet. Takže tento pokles inflace nebude dobrou známkou a bude známkou počínající deprese. A druhá věc, kterou se střílíme do vlastní nohy, je nepochybně ideologický boj s podnebím, který neskutečným způsobem proti těm jiným rostoucím zemím zdražuje primárně energie, ale v těch dopadech řetězově i všechny další komodity a služby, na především ty energeticky náročné, jako jsou třeba potraviny. Málo kdo tuší, že to je jedna z nejnáročnějších energetických oblastí. A
tohle je náš vlastní, to jsou naše vlastní rozhodnutí, to je náš vlastní boj a tím se sami vyřazujeme z konkurenceschopnosti a z toho trhu. Takže se připojuji k té vaší skepsi a myslím si, že pokud s tím něco chceme dělat, tak musíme začít u těchto dvou věcí. Přestat s přiléváním peněz do ekonomiky a na to jste asi narážel, když jste mluvil, že některá opatření asi se jim nebude moc tleskat. A omezení některých těch klimatických cílů, protože prostě na ně nemáme. A já si kromě toho soukromě myslím, že jsou nesprávné, ale nemáme na ně. Tyhle dvě věci pro budoucnost v takovém horizontu střednědobém, tím myslím třeba 5-7 let, zlepšení určitě neslibují. Pokud se jedná o tu Čínu, tak já jsem neměl na mysli to ji vykreslit jako celé, který musíme za každou cenu zastavit v jeho ekonomickém růstu, ale spíše jako celé, který nám ukazuje, co je možné a který nás prostě dohání. A je to pro mě známka toho, že něco v Evropě zkrátka zadrhává a že Čína tím, jak nás dohání v některých oblastech předhání, tak vlastně je takovým signálem toho, že zkrátka tady v Evropě něco neběží, jak má. A to, co neběží, jak má, tak to jsem pak zhodnocoval v podobě té zelené politiky například, ale určitě i v tom, co vlastně k té inflaci vedlo, jakožto podstata, když už jsme od té problematiky inflace, která pochopitelně teď je mediálně skloňována, je to palčivý problém pro domácnosti a firmy. Ta inflace, souhlasím s tím, že vznikla původně jakožto výsledek velmi expanzivní měnové politiky centrálních bank, takzvaného tištění peněz, které a dnes se... Plus rozpočtových deficitů. Ono to souvisí, no, protože to tištění peněz znamená, že vlastně centrální banky srážejí umělé úrokové sazby napříč ekonomikami. Ony v podstatě reprezentují velkého kupce, například vládních dluhopisů, a tedy vytváří jakousi iluzi na tom trhu, že je tam tenhle velký kupec a že ty dluhopisy jsou tedy cennější, než ve skutečnosti jsou. On vytváří tu iluzi, ten stát sám, ty jeho, když v tom nejširším smyslu slova zahrneme, ano, zahrneme centrální banku pod stát, sice samozřejmě se neustále zdůrazňuje, že důležitá je nezávislost, ale co si budeme povídat, je to konec konců státní, je to úřad. Centrální banka není ani tak banka, je to spíše úřad, tak jako členové bankovní rady nejsou tolik bankéři, jako spíše úředníci. A oni nastavují nějakou centrální cenu, tak jako se za socialismu stanovovala centrálně cena banánů, toaletního papíru, mídla, tak se nyní stále stanovuje centrálně cena peněz, cena úvěru, i když nepřímo, to je právě ona základní úroková sazba, v našem případě České národní banky. Ale centrální banky mají tu moc, tedy, že mohou ty peníze, které vytvářejí, si vyťukávat zcela bezpracně, v podstatě na klávesnici počítače, mohou jedním stisknutím vytvořit třeba 10 miliard korun, 10 miliard dolarů, 10 miliard eur a za tyto peníze pak nakoupit třeba vládní dluhopisy. A tomu se říká kvantitativní uvolňování a v tom uplynulém desetiletí to byla zcela běžná praxe ve Spojených státech v eurozóně. Takže vlastně za tyto nově vyťukávané peníze jsou skupovány
dluhopisy, podstatná část dluhu těch vlád, což právě vytváří dojem, že vlastně na tom trhu je toho dluhu méně, že pořád není to zadlužení takové. No a cena toho zadlužení, to je ten úrok, a když je něčeho méně, tak je to jakoby dražší, je to cennější, takže to v tomto případě znamená, že i ten úrok je nižší, protože zkrátka ten trh má pocit, že stále ten dluh není nějak markantní. A kdyby byl markantní, tak bude žádat vyšší úrok, protože se bude více bát, že už ten dluh jak bobtná je nesplatitelný. Ale jestliže je tu velký kupec, který ten dluh skupuje, tak se vytváří ona iluze poptávky, že tedy toho dluhu stále tolik není. A my žijeme neustále v této iluzi. My jsme s tím dál tím více předluženi, ale žijeme kvůli centrálním bankám v iluzi, že toho dluhu zase tolik není. A to právě umožňuje držet úrokové sazby nízko. No a to zase vládám umožňuje se prohlubovat ve svých dluzích a deficitech. Kdyby fungoval trh, jak má, bez zásahu centrálních bank, jak už před 10, 15, 20, 30 lety, ale řekněme, zaměřme se na poslední opravdu kritické období 10, 15 let od té minulé světové finanční krize, tak ty úroky budou daleko vyšší. Takže státy by si půjčovaly daleko nákladněji. To znamená, že jednak by se už nemohly tolik zadlužovat, protože by na to prostě neměli už daleko dříve, a jednak by museli podnikat reformy, které zajistí nějaký perspektivnější chod toho státu. To znamená, museli by třeba deregulovat, protože by si už dříve uvědomili, že zkrátka neustálou regulací se spíše dusí to ekonomické prostředí, a to pak v konečném důsledku vede k tomu, že i daňové inkaso těch samotných států je nižší, když zadusí podnikatelskou aktivitu. Ale my žijeme právě v iluzi toho, že ten dluh není takový, jaký je, jak už jsem tady říkal, a to jakoby státům umožňuje furt přidávat na regulacích a utahovat, protože ty regulace jsou dusivé. Ale jestliže na druhém konci je ta centrální banka, která na jakoukoliv dusivou regulaci reaguje v podstatě snížením úroku, pumpováním dalších peněz do ekonomiky a další porcí té iluze, že ten dluh není takový, tak pořád se jakoby zdá, že ty regulace té ekonomice neškodí. Ale pak, když nás ta Čína dohání, předhání, tak vidíme, že něco děláme špatně. Proto pro mě je to dohánění ze strany Číny a Asie varovné. Ne snad proto, že bych nevítal konkurenci, ta samozřejmě je zdrojem našeho bohatství, to rozhodně ne, ale právě z tohohle důvodu, že je to jakési memento toho, že hodně rychle ztrácíme své ekonomické postavení ve světě, i když se nám to třeba na první pohled nezdá. A ono to je doprovázeno nárůstem toho zadlužení, protože ta iluze toho dluhu a iluze toho, že ten dluh není takový, respektive samozřejmě je stále nákladnější a to zadlužování se projevuje prostě v jiných oblastech. Takže ty narůstající deficity, ty odrážejí právě toto, místo aby se reformovaly státy, aby byly efektivnější, tak dochází k tomu, že se prohlubuje jejich dluh a ty státy naopak dále bobtnají, čímž jen dále brzdí a tlumí ekonomický aktivismus, ekonomický dynamismus. Protože zkrátka, když si mohou politici půjčit další peníze na další desítky tisíc státních zaměstnanců, protože jim centrální banka sníží úroky vyťukáváním miliard a bilionů do klávesnice, zcela bezpracným vyťukáváním samozřejmě, tak ty státní zaměstnanci jsou placeni z těch peněz státních na ten dluh, ale nejsou v té soukromé sféře, kde by byli vystaveni těm tržním podmínkám a celkově by pak přispívali více společnosti jako celku. To říkáte přesně, vlastně ta míra regulace
To je třetí střela do vlastní nohy. To jsme nezmínili, to dobře to říkáte. Je možné se podívat třeba na jakýkoliv libovolný z ulici, nějaký libovolný kvartál a podívat se na novou legislativu. 80% z té nové legislativy, která je chrlena naším parlamentem a tím celým tím soukolím, tak každá nová legislativní norma ten přidává novou regulaci, nové náklady, přidává nové náklady pro výrobce, pro obchodníky, pro trh, opačným směrem nejde téměř vůbec nic. A to je veliký problém, kterým se v podstatě nikdo moc nezabývá, protože on by nenesl aktuální okamžitý efekt. Ale z toho, co říkáme, plyne jedna věc, a to si teda řekněme. V podstatě, co se týče nějaké perspektivy příštích let, tak jsme, co se týče růstu, jsme v pasti. Pokud se nebude dost razantně bojovat s inflací, tak ten efekt, že lidi budou dramaticky šetřit a tím pádem se budou chovat protirůstově, ten proces už začal a bude se prohlubovat. Na druhou stranu, když bude ubývat peněz na trhu, jak jste naznačil, tak firmy si hůř sáhnou pro úvěry a to je taky protirůstové. Takže ať tak, nebo tak, je skoro nemožné si představit nějaký prorůstový impuls a máme tady úplně jiné domácí úkoly než pozůzení růstu. A v případě, že je nebudeme plnit, tak i tak z toho budou protirůstové efekty. Ale ještě k tomu soupeření s těmi novými trhy a s těmi novými obrovsky se rozvíjícími ekonomikami. V jednom smyslu samozřejmě to jisté aspekty soupeření, konfrontace má. Kromě toho, že tady vzniká zajímavé trhy, obrovské, hladové, po mnoha věcech. Tak v jedné oblasti to vysloveně je konkurenční konfrontace. A to je ten třetí svět. To je Afrika, Latinská Amerika. A co si budeme povídat? Na jedné straně asijské, a je úplně jedno, jestli se bavíme, kdo tam vlastně vládne. Většinou jsou to, my o některých zemích jsme si navykli říkat, že jsou komunistické, o jiných, že nejsou úplně, ale ve skutečnosti demokracie je ve všech úplně asi tak stejně málo. Jsou to svého typu orientální despocie, což neříkám žádným despektem. Společenský jiná tradice, role jednotlivce ve společnosti, to tak je. A je úplně jedno, jestli to je Jižní Korea, nebo Čína, nebo Japonsko, nebo Vietnam. To je skoro jedno. A je fakt, že při vyjednávání kontraktů, strategií obchodních v Africe nebo v jiných zemích, tak postupují efektivně a bezohledně. Oni vědí, za kým mají přijít, s kým se mají dohodnout a co mají pro to udělat. To je evidentní. Ale pak je tady ještě jedna věc. A to je naprosto šílená politika nuceného exportu Evropské unie sociálních a ekologických standardů. My nutíme země, s kterými obchodujeme a od kterých dovážíme a mohli bychom táhnout jejich růst svojí spotřebou a importem, tak ho zmrazujeme tím, že jim řekneme, že mají příliš málo záchodů na dílnu, že mají příliš málo žen v bordu a že jim teče nafta z jejich generátorů na dvorku někde. A zapomínáme, že před 150 lety v době bouřlivého rozmachu průmyslové revoluce
jsme možná v mnoha ohledech byli na tom takhle my. I u nás museli pracovat děti. Protože efektivita, produktivita práce prostě byla taková. Aby bylo co jíst, tak musel pracovat každý, a ne 8 nebo 7 hodin, 4 dny v týdnu. A místo toho, aby jsme těmto zemím umožnili růst a mít tam zajímavého partnera, zajímavé odbytiště a zajímavé a laciné dovozy komodit, které by se nám hodily, tak ho uměle zmražujeme, tento obchod, a pak jim jako kompenzaci přivezeme pár pytlů rýže. Místo toho, aby si oni pomohli sami. No a do toho přichází Indie, Čína, Malajzie a jiné takovéhle země a přijdou tam a nic takového po nich nechtějí. Po těch náčelnících a po těch místních vladařích a vládcích nic po nich takového nechtějí. A my o tyto trhy dramaticky přicházíme tím i o surovinové zdroje, a to je další velmi citlivá věc, protože sázíme na ten typ rozvoje, který je absolutně závislý na importovaných komoditách. Absolutně. My je tady nemáme. A zatímco si my tady zavalujeme a zasypáváme nevratně černouhelné doly a zpřísňujeme limity pro vlastní těžbu, tak zároveň tady říkáme, že je třeba nějak omezit naši závislost na importovaných energiích, ale děláme všechno pro to, aby jsme byli ještě závislejší. No a v čele toho, jak jste naznačil, kráčí Německo, které si uzavřelo jaderné elektrárny, protože v Tichém oceánu bylo zemětřesení, které vyvolalo vlnu tsunami. Takovéhle sebevražedné a sebedestrukční kroky děláme. A i kdybychom zítra začali volit ty správné recepty, tak dřív než někdy na konci první dekády se v reálné ekonomice neprojeví. Souhlasím s tím, že ty náklady těch zelených politik jsou obrovské, a to je jedna věc. Druhá věc je ta, k čemu ty zelené politiky, ta zelená agenda vlastně v té Evropě může vést, protože nebudu tady, ani na to nemám expertízu, nějak hodnotit tak komplexní proces, jako je klimatická změna, to přenechám klimatologům. Já i přijmu vlastně to jejich stanovisko, tedy že klimatická změna se odehrává, že je to něco, co je i potenciálně krajně nebezpečné, že je to výzva. Jenže Evropa sama už nyní je zodpovídá za nějakých 8% skleníkových emisí. Čína přes 30%. Takže a taky ta dynamika. Dynamika. Čína staví nové uhelné elektrárny. My si je tady zavíráme. Takže mně jde o to, že zkrátka je třeba hodnotit i tu smysluplnost té věci z hlediska toho, čeho vlastně může dosáhnout. Takový ambiciózní plán, jako je třeba ta zmiňovaná uhlíková neutralita do roku 2050, jestliže my ji dosáhneme v Evropě, což by přineslo velké náklady v podobě třeba i sociálních bouří, propadu životní úrovně, nárůstu míry nezaměstnanosti. Nemusí to nastat, ale to riziko je obrovské, že něco takového se zkrátka odehraje. Tak my redukujeme třeba ten podíl Evropy na těch skleníkových emisích z těch 8 nebo 7 na 6, 5. V takto nízkých podílech je každé snížení o ten procentní bod obrovsky nákladné. Každý ten další bod je nákladnější. Přesně tak, každý ten bod exponenciálně. Protože pak musíte vymítit totálně automobilovou dopravu tradičního rázu se spalovacím motorem, ale i třeba tu kamionovou zemědělství. Vlastně
Podstatnou část těch kroků, které jsme mohli udělat, jsme učinili. K velkému ozdravení životního prostředí došlo v 90. letech v České republice. Odsiřovací program. Ano, tam skutečně byl ten posun velký. A teď už vlastně můžeme dělat jenom relativně z toho globálního hlediska, relativně malé posuny, které ovšem přesně s každým tím snížením budou o to nákladnější. No a i když se nám to podaří nakonec za cenu obrovských ekonomických nákladů a i sociálních, a především sociálních nakonec, tak vlastně z toho hlediska té klimatické změny samotné, to zdá bude Evropa mít místo 8 nebo 7, 5 nebo 4 procenta, nebo ten podíl těch emisí, to je tak malé snížení z toho globálního hlediska, že nemá šanci vlastně ten trend probíhající klimatické změny zvrátit, ale ani zbrzdit. Je to, když to řeknu takovým příměrem, tak když bude pršet, tak jsou dvě varianty, jak se chovat. Buď to za obrovských nákladů vymýšlet zařízení, které omezí déšť, anebo si otevřu deštník. To je to accommodation nebo mitigation a tak dále. Nakolik je efektivní a smysluplné, i když přijmu tu teorii, bojovat s ní a bojovat se vždy přítomnou v dějinách změnou podnebí a nakolik srovnatelné zdroje investovat do toho, aby jsme se naučili v různých podmínkách kvalitně žít. Touto cestou se vlastně nevydáváme vůbec, není na to ani žádné procento ve srovnání s těmito náklady. A dobře taky zmiňujete, což si málo kdo uvědomuje, že většinou si lidi představují nějakou lineární závislost mezi těmi náklady a efekty. Ale no, to spíš bude něco ve smyslu Schumpeterovy teorie mezních nákladů, kterou jsem poznal na vlastní kůži, když jsem si v mládí zkoušel vydělávat jako myč oken za studií a no tak za prvních 10 minut jsem udělal 80% práce, ale pořád se mi tam zdály nějaký šmouhy. Tak za dalších 10 minut jsem udělal už jenom 10% té práce, za dalších 10 minut už jenom 3%, za dalších 10 minut už téměř rozdíl byl neznatelný. A v tu chvíli bych zasloužil vyhnat, protože jsem byl placen taky navíc ještě za metr čtvereční. Že? A zjistil jsem, že bych si nevydělal teda fakt vůbec tímhle způsobem na nic, protože nemám soudnost. Nemám soudnost v určitou chvíli říct, teď už to není efektivní a jít od toho. A pravdou je, že každé to dosažené procento, navíc procento není při stejném základu. Ten základ mezi tím roste a procento klesá, kdybychom nedělali vůbec nic. Ale i kdyby při tom stejném základu, tak každé další, každá ta desetina je mnohem nákladnější. A to nám nikdo neříká. Jednoznačně a Čína tyto celky tak vlastně postupují možná s větší soudností, nebo jak to nazvat, když už jsme tohle slovo použili, protože Čína také samozřejmě investuje do zelených technologií, ale zároveň jaksi není tak posedlá vymícením těch fosilních paliv. To znamená, jde jí o nějaký vyváženější mix. A zároveň chce zůstat účastníkem trhu se zeměmi, které si tuto cestu zvolili. A Čína se obává, že by tyto země sankcionovali obchod s Čínou. Takže ona nějaké kroky v tomto smyslu dělá, aby uspokojila své potenciální obchodní partnery, ale dělá to tak, aby ty náklady byly rozumné. No. To s tím souhlasím. A to je něco, co vlastně ukazuje, že ty asijské ekonomiky a ty zdroje té ekonomické úspěšnosti, nebo aspoň relativně vůči Evropě, nebo aspoň zdroj toho, proč nyní dohání v řadě ohledů ekonomických aspektů Evropu, že oni zkrátka sází na tu ekonomickou racionalitu.
Zatímco tady v Evropě se dostává do popředí určitá ideologie toho zelenání, když to takto řeknu, kdy vlastně jsou upozaďovány ty ekonomické zákonitosti v pozadí, které vždy fungují, a je upozaďována ta ekonomická racionalita. Zkrátka se tady vyzdvihl na piedestálu určitý cíl, nějaká idea, velká myšlenka, třeba ona uhlíková neutralita do roku 2050. A ta se postavila na ten piedestal i přesto, že vlastně, jak už jsme si řekli, sama Evropa nic moc nezmůže. A nejen, že jsme postavili na piedestal toto bez nějakých ekonomických důkazů, že to je vůbec dosažitelné bez nějakých sociálních bouří a dalších problémů, ale my vlastně ani nevíme, my se vlastně spoléháme na to, to je to druhý aspekt, takový ideový, ideologický, že jakoby ty další celky nás budou následovat. Že zkrátka, jestliže se bude zelenat Evropa, tak Čína, Spojené státy, Indie, Indonésie, Vietnam, jak si řeknou, Brazílie, Jižní Afrika, si řeknou, tak v Evropě se zelenají, tak my také. To přece je absolutně uhozená myšlenka, která nemůže mít snad v historii v ničem jako opodstatnění, protože mnohem pravděpodobnější přece je, že i ty celky další toho se budou snažit spíše využít, než aby nás, co oni z toho budou totiž mít, že nás budou jakoby následovat. Oni z toho nic mít nebudou. Proč by to dělali? Oni naopak to místo na trhu, které uvolníme tím, že se tady svážeme, tak využijí k expanzi do Afriky, k expanzi na naše trhy, k expanzi k nám, získání know-how našeho dalšího. Vůbec vlastně nevím, kde se ta myšlenka bere. Vysvětluji si to tak, že zkrátka pořád je zakořeněna ta představa, že Evropa je jakýsi pupek světa, a že vlastně to, co tady se rozhodne, to následně ten celý svět bude přijímat. To je ale taková idea, až bych řekl, koloniální. Byť kolonialismus samozřejmě... Je v tom určitá nafoukanost. Ano, sice dneska progresivisté různí samozřejmě mají kolonialismu za největšího nepřítele, ale v podstatě toto je určitý relikt kolonialismu. Vidět v nás celek, tím myslím Evropu, který jakoby půjde vzorem a který ostatním bude ukazovat cestu, to je myšlenka, která je podle mě snad někdy z 19. století. Zajímavé je, že co se týče vnitřní politiky, tak vítězí ideologie multikulturalismu, a teď nemám na mysli vůbec jenom etnickou stránku věci, ale multicivilizačního nějakého přístupu, ale chování vůči světu se naopak Evropa chová univerzalisticky. Že věci, které tvrdí ona, považuje za absolutně platné a univerzální pro všechny. A to samozřejmě tragické je. Myslím si, že když nás bude poslouchat, sledovat některý ze stoupenců této regulační ideologie, že tou správnou regulací se dosáhne štěstí a blaha, tak bude namítat, že jsme pořád se bavíme o nějakém růstu a o podvázaném růstu a sebedestrukci, co se týče růstu. A co furt máme, jsme posedlí s tím růstem, že to přece nevyčerpává celý vějíř aspektů, které tvoří něco, co oni nazývají, a proč ne, kvalitou života. A že kvalita života je přece dána i něčím jiným než úrovní produkce. Na to chci říct, že to si může dovolit tvrdit někdo, kdo základní standardy má zcela saturovány. Tak ten si pak něco takového může dovolit. Ne ten, kdo se teprve stará o to, aby měl zdroje na to poslat dítě do školy přes půl země a financovat ho, a kdo chce aspoň trochu slušně bydlet v zemi, kde
jeho rodiče nebo prarodiče žili málem v hliněných chýších. To je jeden aspekt, ale druhý je vážnější. Způsob života si každý z nás může zvolit individuálně. A jestliže někdo z nás se rozhodne, že bude pracovat 3 hodiny denně, že se uskrovní, ale prostě považuje za součást kvality života, že bude mít víc času a bude se flákat a bude si užívat. A třeba zevlování a procházkám a něčemu méně finančně náročnému. Že to je čistě každého věc a není nutno se na někoho koukat z patra jenom kvůli tomu, že se neníčí 16 hodin denně a nedere se za větší výkonností a pak ho v 50 klepne pepka a na shromážděné peníze vlastně si vůbec neužije. Tomhle já rozumím, ale toto rozhodnutí může udělat každý pouze individuálně. Zatímco nám je určitý životní způsob, životní styl vnucován kolektivisticky, administrativně a nařízeně. A s tím já se smířit nemůžu, když prosazení nějakých ideí se používá jako beranidlo státní donucovací mašinérie. A to se děje. Ta ideologie skutečně je silná. Ona samozřejmě nějaká ideologie je i v těch asijských ekonomikách trochu jiného. Nacionalismus rázu. Zřejmě například. My budeme nejlepší a nejrychlejší a nejbohatší. Ale ta ideologie tam je více jaksi zarovnána, řekněme, s nějakými ekonomickými zájmy, s nějakou ekonomickou racionalitou. U nás se mnohem více s ní dostává do rozporu ta ideologie. A to si myslím, že podstata toho, o čem jsme tady hovořili na začátku, o tom určitém zaostávání, respektive o tom, že nás ta Asie dohání. Ale já si myslím, že vlastně to, jak jsme ekonomicky výkonní, to není jenom o tom růstu jako takovém. To je přece i o tom, že když nebudeme dostatečně ekonomicky výkonní, že v jistý okamžik nebudeme výkonní ani vojensky. A nebudeme výkonní ani stran třeba nějakého zájmu na šíření našich hodnot. Byť samozřejmě to trochu je teď v rozporu s tím, co jsem říkal předtím. Ale ty hodnoty evropské... Jestli jsme o nich přesvědčeni, tak máme být dostatečně silní, aby jsme je mohli hájit nebo uhájit. Jednoznačně. Ale pak také, když ty hodnoty povedou k bohatnutí, k silnému ekonomickému výkonu, tak budou budit respekt sami o sobě. Takže my je pak nebudeme muset ani vynucovat jinde. Prostě ten zbytek světa je bude přebírat, protože bude vidět, že vedou k prosperitě. A to je něco, co si myslím, že Evropa, západní Evropa, Spojené státy činili dobře třeba ve druhé polovině 20. století, kdy třeba lidé spoza železné opony té východní části prostě vzlíželi s každým rokem stále s větším, nechci říct závistí, ale s stále větším hořkostí možná, jak vlastně bohatne ten západ, když tedy nahlíželi přes tu pomyslnou berlínskou zeď, jak kvete západní Berlín a jak je ten východní zaostává, tak vnímali, že zkrátka něco tam funguje lépe. A já trochu mám tenhle pocit teď, když hledím do té Asie, že tam prostě ten dynamik, samozřejmě ta analogie kulhá, rozhodně nechci naznačit, že tady žijeme v nesvobodě, jako srovnatelné s tím, co bylo za socialismu v zemích RVHP, kde byla vedoucí úloha jedné strany, kde v podstatě nebylo umožněno soukromé vlastnictví, kde nebyla umožněna konkurence tržní. Tady všechno stále máme. Víc se můžeme bavit, do jaké míry je to regulováno. Myslím si, že je to přeregulováno, ale jako v zásadě to tady máme. Ale přesto tedy hledíme do té Asie a každý, kdo tam jezdí, jako třeba já, tak vnímá s každým rokem prostě obrovský posun k němuž tam v těch zemích, ať je to Čína, ať je to Vietnam, ať je to Singapur,
prostě dochází a ta dynamika už je nastavená opravdu tak, že ta Evropa ztrácí a ztrácet bude. Neumím si moc představit, co by se muselo dít, aby se toto obrátilo. Je to dobře, že jste použil to slovo svoboda a svobodné prostředí. Nevím, nakolik si to vlastně lidi uvědomují, ale matkou západních prosperity je individuální svoboda. Je to v tomto pořadí. Nejdřív se začaly rozvolňovat instituce jako nevolnictví, robota, cechovní hospodářství, práva hospodařit, právo várečné, třeba právo a podobně. A to nastartovalo průmyslovou revoluci v západním světě. To přineslo prosperitu. Ne, že svobodu jsme si mohli dovolit až teprve, když jsme zbohatli. Ne, my jsme zbohatli díky tomu, že lidé měli motivaci bohatnout a svou motivaci může promítnout do svého konání jenom svobodnější člověk. My se teď díváme na Asii, a protože málo o ní víme a málo ji studujeme a zdá se nám v mnohem nesvobodná a v mnohem oprávněně, takhle nemáme to srovnání v čase, nemáme tu dynamiku. Nevíme, jak svobodném prostředí žili rodiče těch dnešních třeba čtyřicátníků nebo prarodiče. A jedna věc je jistá, že ty individuální svobody z nějaké báze, velmi nízké, prostě postupně dál rostou a to přináší, to uvolňuje nějaké kapacity tvůrčí a to přináší to jejich bohatství. A to, že mají ještě hodně domácích úkolů na tomto poli, to je skoro znepokojující. To znamená, že mají v tom růstu ještě obrovské rezervy. Ohromné rezervy, že neřekli v tomto smyslu vůbec poslední slovo, jakkoliv se nám kolikrát říká, že prostě ten motor se musí už pomalinku zastavit, například tím, že jste jako jeden z faktorů na začátku té debaty řekl, že jeden z motorů je jejich cena, jejich pracovní síly, ale ta stoupá. Přece jenom, jak se přesouvají z těch chudších sociálních rovin do těch blízkých spíš spotřebně středních tříd. K tomu tam dochází masově v měřítku jako nikde na země kvůli v dějinách lidstva. Když 100 miliony lidí si najednou můžou dovolit koupit si televizi, pračku, auto, co jejich rodiče nic z toho v životě neviděli a bylo pro ně nedostažitelné. A to je sice pravda, takže toto bude je zatěžovat čím dál víc růst ceny práce, ale v mnoha ohledech mají ještě obrovskou perspektivu v tom uvolňování individuálních svobod a mimochodem dělají to regulovaně a opatrně. Znalci Číny vědí, že třeba to postupné uvolňování migrace vnitročínské, oni se to strašně bojí. Oni se bojí, že kdyby teď, zítra, stějte si, kde chcete, tak přijde do Šangaje 200 milionů lidí. A řeknou, my chceme pracovat. Ale přitom ta pravidla a ty regule se čím dál postupně, pomalinku, dlouhodobě, s nějakou perspektivou uvolňují, až toho by měl jít strach. Měli bychom se bát toho, že ten potenciál je tam ještě obrovský. My jdeme směrem opačným, protože si myslíme, že k naplnění našich ideálů povede to, že je napíšeme do zákonů a ty zákony budeme vymáhat. Koukejte být prosperující a šťastný, nebo uvidíte. Takhle to fakt fungovat nebude. Je to tak, že vlastně ten strach se šíří, že je tady strach i mezi podnikateli v Evropě, podniky, firmami z té čínské konkurence.
to je právě to, nač jsem narážel úplně na začátku, že ta Čína nám nastavuje jakési zrcadlo, že tady něco děláme špatně a zároveň, že v té Číně něco dělají dobře. Aspoň tedy relativně vůči nám. No, v jedné věci bych se od nich neučil a přitom se právě v této nejhorší věci od nich učíme. To jsou věci typu sledování osob, social scoring, sbírání databází o lidech, vytlačování hotovosti řízené. Tak to jsou zrovna věci, které bychom se teda od nich učit neměli. To jsem ani nechtěl naznačit, souhlasím, rozhodně ne, ale zkrátka ti lidé, přestože z našeho hlediska jsou takto sledováni, podrobeni takovému sledování ze strany státu, tak ekonomicky jim to zatím funguje. To znamená, že tam jsou podněty k té ekonomické aktivitě nastaveny na čínské poměry velice dobře. Na čínské poměry, zdůrazňuji. Když to srovnáme s Čínou 20. století, s těmi fiasky obrovskými, jako byl velký krok vpřed nebo velká kulturní revoluce, kdy jednak ten ekonomický růst byl nějaký a jednak tam umírali lidé v hladomorech například po desítkách milionů, tak to je naprosto neuvěřitelný fenomenální úspěch, který se té Číně vlastně z hlediska nějakého dlouhodobého vlastně v krátkém okamžiku během několika desetiletí podařil. Ona se opravdu otočila ze země zcela zaostalé, prolezlé hladomory a neúspěšnými marxistickými experimenty v zemi, která nyní budí opravdu ten strach. Budí děs, je úspěšná a určitě si nemyslím, že my můžeme tady kopírovat Čínu. Naopak, my musíme podle mého soudu uplatňovat mnohem více to, na čem ta Evropa vyrostla. A to je přesně ta individuální svoboda, to je ochrana soukromého vlastnictví. Ta Evropa zkrátka vyrostla na něčem jiném, než na čem roste Čína. Ale třeba ta snaha nyní v Evropě řadu věcí centralizovat. Já si nejsem jistý, jestli na tomto Evropa vyrostla. Tak Evropa vyrostla právě na konkurenci třeba i velice drobných celků, když se podíváme, jak bylo rozdrobené Německo na různá ta knížectví, vždycky ta mapa, já nevím, z 16. se 17. století, to je tak nepřehledná změť různých státečků. Nebo se podíváme na míru přerozdělování v době vrcholící průmyslové revoluce, to je naprosto nesrovnatelné. Základ kapitalismu, nebo jeden ze základů kapitalismu položili italské městské státy. A také to bylo opřeno o nějakou prohlubující se občanskou svobodu, byť samozřejmě v podmínkách tehdejší doby. Ale přirozeně ten člověk bude mít motivaci na sobě pracovat, rozvíjet nějaký obchod, nějakou ekonomickou činnost, když si bude s velkou mírou jistoty moci říci, mě to nikdo nesebere. Proto ta ochrana toho vlastnictví je důležitá, proto ta individuální svoboda je důležitá. Proto Evropa, která na toto přišla první, proto vlastně ona jakoby opanovala ten svět, proto dala světu průmyslovou revoluci a proto dodnes v podstatě všechno, co máme ve světě, tak má své kořeny v Evropě. Spojené státy, to jsou vlastně původem evropští přistěhovalci. Austrálie, Nový Zéland, to jsou původem evropští vězni. Blízký východ, to je ropa. No ale to by byla zcela bezcenná, kdyby v Evropě nevynalezli, kdyby nikdo nevykupoval, kdyby v Evropě nevynalezli automobily, například. Čína. No tak v základu Čína okopírovala to, co, na co přišli Evropani, nebo ti Evropani přistěhovali do Spojených států. Stejně tak Japonsko. Takže Evropa vlastně je neuvěřitelně úspěšný celek a měli bychom být na to hrdi. Možná to říkám trochu pateticky, ale je to tak. A musíme se ptát, na čem ta Evropa vlastně rostla. A máme to i v současnosti. A já si nejsem vůbec tak jistý. Mně se zdá, že v řadě ohledů my se snažíme spíše skrze třeba tu centralizaci napodobit Čínu,
Jakože si říkáme, tak budeme ten velký jednotný celek, budeme tou Čínou, ale přece to vůbec není v DNA té Evropy. To není to, na čem ona vyrostla a na čem se stala tak úspěšnou. Já myslím, že to jako je úplně přesné, líp to říct nejde. My jsme nezačali příliš optimisticky, ani nemůžeme končit optimisticky, protože ve věcech zrovna, co se týká růstu a sociální situace, třeba českých domácností, tak se asi shodneme na tom, že tady perspektiva, myslím, v nějakém tom střednědobém horizontu dobrá fakt není. A časy spíš nás čekají spíš horší než nějaké zlepšování. Ale myslím, že jako shodli jsme se na tom, že my jsme několikrát použili slovo stát, státní autorita, státní politika, ekonomická politika. To všechno je sice pravda, ale ten stát vlastně reaguje na určitou poptávku ve veřejnosti, ve společnosti po ideích. A myslím si, že pokud nenastane poptávka po svobodě, po tom, že lidi chtějí být volnější, že chtějí svobodně mluvit, a pokud nebude ta poptávka výraznější než poptávka po bezpečí před svobodou, tak ty státy se budou, a státní politika i ekonomická bude pořád stejná, pokud se přání a poptávka veřejnosti v tomto nezmění. Já si myslím, že v tomto můžeme vidět nějakou naději a perspektivu, když si lidi uvědomí, že lepší časy se vrátí v tom případě, pokud my se vrátíme ke zdroji toho, co ty lepší časy stvořilo. Jednoznačně a nevím v tuto chvíli, co by mohlo vlastně ty lidi obrátit k tomu, aby jaksi ty hodnoty měly v tomto duchu. Stále si myslím, i když koukám třeba na výsledek voleb v České republice a nejen posledních, ale těch předchozích, když koukám na nabídku politiků, co vlastně nabízejí voličům, tak to vlastně je ta či ona obdoba paternalismu. To znamená, my se o vás budeme starat. A lidé pak nadávají po hospodách, tedy na ty politiky, ale přitom v každých volbách jim odevzdávají více a více. Nevidím jinou cestu, než podporovat a živit debatu mezi lidma. Nespokojenost s hospodářskou a politickou situací sama o sobě je úplně k ničemu. Pokud není nějaká míra společenské shody na tom, co náš průšvih způsobuje, a tedy i na tom, jak se z něho dostaneme. Ta společenská shoda momentálně nepanuje a proto nemůže být překlopena do nějaké reálné politiky. Můžu to říct příkladem, který často používám. Pokud je někdo nespokojen s něčím, tak vytváří svou nespokojeností vektor tímhle směrem, ten druhý vektor tímhle směrem, ten další vektor tímhle směrem. Výsledkem je, že bod, s kterým se mělo pohnout, zůstane na místě. A na tom bohužel v té situaci jsme a nám nezbyde nic jiného, než debatovat, mluvit, ujasňovat si tyhle věci tak, aby se staly veřejným a veřejně sdíleným majetkem, že jedině návrat k občanské svobodě a se vším, co obnáší, nám může přinést lepší časy, nejenom civilizační, kulturní, politické, ale nakonec i sociální a ekonomické. Ze vším, co obnáší, a ono obnáší právě to převzetí většího dílu odpovědnosti za svůj život a to si myslím, že se řadě lidí nechce. A navíc, když už si někdo zvykne žít tak, že za mě rozhoduje stát, že mě dotuje stát, tak se odbourávají ty mé přirozené podněty nějak na sobě pracovat, nějak podnikat, nějak se zkrátka zajistit po své vlastní ose. A to má
rozleptávající efekt na to, co je tou podstatou toho bohatnutí na té úrovni, o níž tady hovoříme, to je ta úroveň státu, ale samozřejmě to vyvěrá z každého z nás. To, že každý z nás bude chtít být bohatší, bude se chtít mít lépe, ale svou vlastní prací, svou vlastní aktivitou, invencí, inovativností, produktivitou. Jestliže tohle zatím nahrazujeme a stále ve větší míře dotacemi, tedy dluhem a různými podpůrnými sociálními dávkami a tak dále. To je mimochodem něco, co v té Číně rozhodně takto rozmohlé není. Tak pochopitelně si dusíme a zabijíme ty, jak říkají ekonomové, incentivy nebo ty podněty, které vlastně dali Evropě vyrůst. Říkáme Evropa, ale to byly jednotlivé generace lidí, kteří prostě v Evropě žili, kteří dali vyrůst a kteří prostě dali vyrůst Evropě a rozmohnout se třeba té průmyslové revoluci bez samozřejmě jakýchkoliv dotací, bez jakéhokoliv dluhu ve srovnání s dneškem. Takže víme, že to jde, ale ten dluh, ty dotace, sociální dávky, to jsou tak návykové záležitosti, že jakmile už to jednou ten lid dostane, už se toho nechce vzdát. A jedinou možností, jak se toho prostě může vzdát, a to bohužel zakončíme asi teda opět na negativní strunu, je zkrátka nějaký státní bankrot nebo něco na ten způsob, kdy už zkrátka dluhopisové trhy, banky, finančníci těm státům nepůjčí dále, aby měli na ty dotace, aby měli na ty pokud podpůrné něco takové, programy. Pokud něčemu takovému dramatickému dojde, tak jsem si jist, že první recepty, které se objeví, povedou k horšímu. Protože se budou hledat snadné recepty. A ještě jednu věc bych dodal. Nezmínili jsme se o tom, ten státní paternalismus, kromě toho, že má demotivační efekt a promítá se do zmražení rozvoje, růstu a prosperity, tak má smrtící efekt i společenský. Spoléhání na ty neosobní přerozdělovací mechanismy vedly k destrukci vzájemné ohleduplnosti, dobročinnosti, charity, mezigenerační solidarity, soudržnosti širších rodin, vůbec komunikační propojenosti mezi blížními. Toto se obrovským způsobem destruovalo, protože všichni se nějakým způsobem přisáli na ty státní cecíky a ta horizontální vazba mezi těmi lidmi se tím strašně oslabila. No, až si lidi uvědomí, že pro ně individuální svoboda je důležitější než to, že za mě sice jako nesvobodného, ale stát aspoň za mě něco občas zaplatí, tak lépe nebude. Ale to si bohužel uvědomí teprve tehdy, až jim ten stát nebude co dávat. Ale neskončíme tím, že si přejeme nějaký státní krach. Určitě to řekneme, až se vypnou kamery. Jo? Ale realisticky řečeno, ta dynamika je nastavena tak, že si neumím příliš představit jako jiné vyústění. Protože lidé podle mého soudu budou upřednostňovat to pohodlí toho paternalismu ve většině případů. A veřejná debata o tom je určitě přínosná, ale podle mě nezvrátí názor tolika lidí, aby skutečně se mohl zvrátit chod samotného státu, jeho politické reprezentace. Ale končíme tam, aspoň kde jsme začali. To znamená, dokud centrální banky budou státu usnadňovat zadlužování, stát bude mít vždy na to, aby poskytoval dotace, aby dával lidem peníze vytvořené z ničeho na ten pohodlný život, ale to je vlastně braní si z budoucna. To je braní si od těch budoucích generací, takže je to vlastně velké sobectví, jehož se ta současná generace dopouští, přestože tedy se neustále zaklíná tím, jak myslí na blaho budoucích generací, ale my si o nich vlastně bereme ty peníze. I třeba na ty zelené politiky, na tu zelenou agendu. Protože to jsou obrovské miliardové částky, stovky miliard, biliony,
a ty budou splácet ty příští generace. Někdo je prostě těm bankám, těm finančníkům, těm spekulantům, těm fondům zase bude muset vrátit ty úroky. A to budou muset na to ty naše děti, ty naše vnuci, ta naše pravnoučata prostě pracovat. To je takové klišé, možná politické, ale ona to je jakoby pravda. Takže jsme v tomto velice sobeckou, možná nejsobečtější vůbec generací, která prostě neváhá se zadlužovat v dobách mírových. Dluh byl častokrát spojen v minulosti s válkou, velký dluh, ale takto, abychom se zadlužovali v dobách mírových, to je skutečně nebývalé historicky. Ne, historicky nic takového nebylo. No, my jsme se tady nesešli kvůli tomu, aby jsme lakovali svět a budoucnost na růžovo a jestli po našem po zhlédnutí našeho pořadu se bude chtít někdo zastřelit nebo utopit, nebo obvěsit, ať to nedělá. Spíš optimismus, ať lidi nehledají tím, že se budou rozjíždět kolem sebe, ale ať ho hledají sobě. Podtrhuje. Moc mě těšilo. Těšilo mě.